Michael Jackson's Moonwalker je hra na hrací automaty. Je to hra na přání od hráče Petiu, tady. A já jsem to na hracích automatech nikdy nehrál. Ale jak tak koukám, kolik je u ní nahráno rekordů na Rotax Mame, to je přes 100, tak je to docela populární. A myslím si, že to bude těžký. Asi jsem někde viděl od někoho nějaký let's play kdysi, ale už vůbec nevím. Navíc ono je to i navíc platform, takže nevím, která verze tohle to bude. Já jsem teda Michaela Jacksona nikdy neposlouchal, když to byla jeho největší sláva. Asi protože to poslouchali všichni, jak mě to odrazovalo nebo co. A pak jsem zjistil, že jsem se díky mojí blbosti okradl o takový perfektní písničky, jaký měl. Tak jsem ho samozřejmě objevil až později. Takže jdu na to. Uhu. Tak. První kolo, jeskyně, jo? Nebo co to tam bylo? No jo, je to nějaká jeskyně. Co to mám, nějaký... Nějaký ten? Co to je, proboha? A, sakra, já jsem myslel, že budu skákat, já tady tancuju, druhý tlačítko. Tak to bude zřejmě nějaká obrana tohleto. A kolik jich mám, to nikdy nevidím. A určitě jich nebude konečno teda. Čekat, a co třetí tlačítko, nic. Dobře, takže jenom tyhle dvě. Ne, už na mě mířil. Jak to, že tam ten páprda na tom lítajícím fichtlu odlítá, vůbec jsem si to s ním nestihl vyřídit. A tohle mám asi zachraňovat. Hej to sem. Aha. Zachráněno. Je, opice. Pojď sem, jsi hodná určitě, že jo. Já chci tu opici. Jo, sakra. Já jsem myslel, že zůstanu velký, sakra. Vy mě zmenšili. Jak to, že mě zabijí, když jsem robot? Taky zachráním. Mě doplnilo životnost. To budu mít na pořád, robota. Tak to se jo. Sice nejsem vobr, ale zase budu na pořád asi, tak to je dobrý. Asi než mě nějak z toho dostanou. Co to je, sakra? Já. Hází po mně cirkulárky. Au. Čekat, nestačí držet? Nestačí. Jaký rakety mám, když držím? No, teď jsem objevil novou zbraň. O to je to horší, no. Kdybych ji neobjevil, tak ještě žiju. Když držím, nabiju. Hodím ještě zároveň rakety. Já budu chodit nabitej. No a zrovna je konec. A jsem v druhým. Já můžu nabít i tady ten... Zametlo. Tady ten... To není plamen, to je nějaký... oblak něčeho. A ne, já to budu teďka tady zkoušet a kvůli tomu chcípnu. Ne, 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 ne. Já i mlátím na blízko, jak tak jako koukám na to. Sakra. Ten izometrický pohled mi to trošku stěžuje, abych viděl, kam mířím. Mám nabito. Auto. Nezabít? Nejde. Ale vylezou z toho parchanti. Tamhle už je zase počkat. Já když to nabiju, můžu to střelit třeba nahoru? Co to? Co to nabíjí nějak víc? Aha, počkat, to je to. Takhle. A nebo to má úplně stejnou účinnost, ať je to nabitý nebo není. Já už za krajích tady jak moc počkat, já hodím v obranu. Ne, já jsem je zblbnul, oni tancujou taky. Životnost, aha. Takže zrovna, když už jsem měl plno, samozřejmě. Co ještě zkusím teďka zamíst takhle na dálku. Ježiš, tam je něco většího. Nemůžu ho takhle takticky zastřelit. Můžu. Tam je někdo schovaný, aby mi mohl dát životnost. Ne, dal mi nějaký nohy. Asi tanec mi dal.
Ale oni jsou blbí, já je zabiju zezadu. Už to pochopili, radši hodím obranu. I ty roboti tancujou. Tohle vypadá jako, že by mohlo bouchnout. Nebo že by ne. Červený sudy a nebouchají, to je divný. Ale sudy s pivem tentokrát už. Tak moc. Já furt chci druhým tlačítkem skákat. Ještě, že už jsem asi neměl tu obranu, tak jsem ji nehodil. A oni tam budou asi furt, dokud jim to nerosekám na hady. A jim to nerosekám, jak tak na to koukám. A to by mě zajímalo, jestli, když mám toho robota, jestli s ním můžu... No, kdy on mi skončil? Oni mě zabili? Nebo že jsem došel do dalšího levelu a tam už jsem ho neměl? Nevím, zjistím. No a ještě... Jo, tamhle mám ukázaný nohy u té mojí životnosti, takže to je jako jednu obranu teďka mám, tu tancovací. No, tenhle ten... Nejde teda se střelit, když neumím skákat, takže on jenom tady hodí pár bomb a ulítne asi. A minule tam nebyl tak dlouho. No, konečně pryč. No, zachráním, to mi nic nedá. Opice. A proč mě teda zrovna opice změní v robota, to nevím. Takhle v obří bych mohl zůstat. Tenhle mi dá životnost, kterou nepotřebuju. To bude trošku líp snad. Jsou všichni zabitý. Použiju i rakety trošku. Když tenhle ten tady na to musím... Kašlu na všechno, prostě ho potřebuji zabít, tak. To bude, někdy je to rychlejší, takhle nesnažit se ani vyhejbat a prostě zabít nepřítele, hotovo. Tak, teďka mě sundali brnění, no samozřejmě, protože by viděli, že už by neměli šanci. Co kdybych šel nějak takticky, je tady někde čas, určitě tady bude nějaký čas, když je to arkádová hra. Teď se nebudu moc rozkoukávat tolik. To je zase nějaký zelený, ten tam byl taky minulé. Není teď nějak moc, sakra. Nemám klid. Tak. Teď vlezou z auta. Já je hnedka sejmu. No to je dobře, no. Tak ne. Tak je sejmu potom, no. Ne hnedka. Akorát, že já už mám nula životnosti, to není dobrý. Asi bych měl hodit v obranu. Aspoň ať ji využiju. Tamhle je životnost. Potřebuji okamžitě si to vzít. Tak, moc mi to nedodalo. Radši jsem hodil v obranu. Tak, teď bych zase potřeboval pomalinku postupovat. Já furt nevím, jestli když to nabiju na díl, takže to doletí dál. Nebo ne? Jde skoro, že jo. Parchante, stůj a nech se zabít. No a teď jsem tady aktivoval všechno, to je blbý. Počkat, počkat tady. Nech mě. Dej mi něco, jo. Zachránil mě, ale stejně to nepřežiju, mám nula. Tohle ještě jo. Si mi vysazují hlavy. Že to nic nedá, co to je? Granáty. No, ještě lepší. Jo. Bojím. Parchanti, jak jsou ověšený. No, teď jsem skončil. Mně přijede sud, já ho ani nemůžu zabít. Co kdybych to udělal takhle? A je vyřešeno. Dej to sem. No, životnost. A jsem dál. Ježiš, ono to ještě pokračuje. Už myslel, že budu v dalším levelu. Tohle rozbiju. Ne. Tak nerozbiju. Ty zeleňáku, pojď sem. Tamhle ty jsou už natěšený. A nemám obranu, nemám. Mám polovinu života.
Tady nepřevracej stůl. Aha, teď budeš sám. Teď už střílet zabiju. Tak, tyhle ty roboty potřebuji zabít na dálku. Už takhle nabiju. Tady si to aspoň vyzkouším, ty to nabiju úplně nejvíc. No, jede to čím dál víc, no. Že ono se to pak právě předělá na tu nejmenší sílu, když to držím dál. A bojím se, že tady dojde čas a... Ježiš, on šel a zabil se radši sám, když to viděl. Já se tady snažím. Co to? Taky stěhováci. Tak pistole já vůbec nestřílej. Používej židle místo toho. Tam někdo sedí, já je moc dobře vidím. Že z toho vyskáčou, že jo? No, a ne to schytal. Zase, tady furt někdo stěhuje něco. Si to vemu. Já jsem si to nevzal. Jsem byl metr od toho. Nejvíc životnosti, to je blbý. No, tak mi dá se životnost, jo? Já už nemám plno. Aha, tak to ať mi dá. Hudebníci. Ty nebudou hodní, já je radši zabiju. Hraju blbě, určitě. Kaž. Jo, oni se převlíknou. Rychle vzít si všechno. Radši jsem to hodil, je jich tady nějak moc. Životnost? No, už mám skoro plno. Co to piano? To vypadá jako, že bych... Jaká trubka leží, to bych mohl být nějaký bonus. Ježiš, červený nepřátelé, to bude ještě horší. Proč chodím pospátku? Aha, no, protože jsem Moonwalker, že jo? Opice. No, vypadala jako ty nepřátelé, byla podobná. Tak teď vás všichni už smažím laserem. Tady zkoušíš těma nožička... Jako... Malýma nožíčkama. Ne, nožičkama. Jestli mi to teďka sundají, jestli už je konec. Není, oproto. Nějaký zblázněný vysavač to. No, tak přesto se nedostaneme, jau. To byl zlej vysavač teda, ten mi ubral hodně. Co to? Jenom tak rozbiju okna a nic. To není normální. Jo, co to je? Jau. Ani nevím, co to je, nějaký půl. Půl něčeho. No to je asi... Já se teda připojím, protože já se dál asi nedostanu. Hele, já mám furt to. Brnění. Ne, ty, já tomu ani neuteču, nemůžu běhat třeba, nemůžu. No já nevím, jak se tomuhle vyhnout teda. K tomu střílení tomu bych se ještě vyhnul, ale tomu ježdění se nevyhnu. No, takže teďka to rozbilo další. Že bych se tady někam schoval za roh, nějaký, je tady nějaký roh. Ne. Tenhle je nějaký hodnější, nějak méně jezdí, nebo co? Co mi zdá. Ne, on sakra. Já furt mám takový pocit, že... On jak začne střílet, takže střílí furt tím směrem, ale on klidně uprostřed střílení ho změní, ten směr. No, mě slíkli. Taký speciální buldozer. Třetí kolo. Zelený potřebuje tři rány. Minimálně. Zakrás se vedle. Všechno vedle. Tak. Já chci opici, tu mi teďka nedají, když jsem ji měl teďka naposled. Jau, co, vůbec si nevšim, co mě zabilo. Asi tenhle ten zelený tady z dálky.
pohebali všichni. No, má štěstí, že mi nedá životnost, protože když mám plno... Tohle je stejně... Tu... No, radši jsem to hodil. Když držím a nabiju tu zbraň, tak jak chodím pospátku, tak se s tím blbě míří, že to najednou vypadá tak divně, že mířím na opačnou stranu, než mířím, ale já mířím dobře. Co to sakra je? A tohle vypadá jako úplně nějaký svět Ninja Shelf nebo něco takovýho. Škoda, že z toho něco nevzniklo. Jenom pár her a to je celý. Takový zařízení všelijaký, tady jsou. Tak chvíli musím mířit, ne, než střílím. Abych tě mohl odprásknout. Tak, životnost. Co je tohleto za požární? Jau, hydrant. Oni ho přejeli klidně. Čeká, asi hodím v obranu. Je to nějaký moc hustý, když je jich tam málo, ale... Ty hydranty tam se mi nelíbily. Se do toho motaj. Jak já to mám vlastně zničit? No, takhle ze šikma. No, to šikma asi. Zároveň zničili všechny ostatní. Ježiši, ono mě přijelo auto a myslel, že tam zabrzdí mezi nima a vystoupí další. No, mě klidně přejede. Jau, ještě jsem počkat, ale já jsem blikal. On mi to ubral stejně. Ne, to se tam musí vyřešit takhle. To by mě vlastně zajímalo, když tohle to hodím u nějakého toho bose, u toho robota. Jak tam z toho buldozeru vylezly ty dva. Jestli to by taky tancovalo, to asi ne. No zase tady takový speciální zařízení. Originální. To je úplně škoda, to z toho neudělat nějaký seriál nebo něco. No, to je zase nějaký mega robot speciální. No, teď jsem chtěl házet v obranu, ale žádnou nemám. Teď to vyzkouším, jestli tancujou i oni. Tancujou. Sice jenom těma útokama. Ale zlej? Tak si ještě jednou zatancuješ. Tak, a máš to. Kudláři, ty jenom proběhnou, nebo se budou vracet. Mě tady tak běhají tak zmateně. Nevím, jestli to myslí vážně, on mi seknou. Ale tyhle ty roboty nemám rád, sice skoro nic nedělají, když je takhle zabiju. Nevím, jestli mám zkoušet zabíjet tady tou držící obranou. Jak se posouvá furt ten obraz, já nechci. Tam zrovna dole něco ještě bylo, mě sem vytáhli. Já nemám nohy. To bude blbý teďka. Nech mě! Ne. Musel mě zobnout, tenhle taky. Ale tyhle ty už sejmu. Hezky na jednu ránu. No, trošku lékárny. Další nový roboti. Mě se zmátlo to, jak chodím pospátku. Jsem to hodil na druhou stranu. Yeah. No tak tenhle je moc akční. Ale díky tomu mám teďka už nohy aspoň. Já tohle to budu muset sejmout nějak takhle. To vyšlo. Robotický psi. Já jsem jim sundal to robotický. V oblečky jsem jim sundal dvou a zdrhli. A je, už jsem tady zas. Počkejte, musíte počkat, až to nabiju. Co na mě ukazuje? Já myslím, že na mě bude něco házet a on jenom ukazuje. Tak. On se splašil. Dej to sem radši, rychle, je životnost dělej.
Tak. Už jsem šahal po obraně. Ale nakonec jsem si to rozmyslel, že je to tady vlastně lehký, takže nebudu plašit. Ještě tohle musím slíknout, tak. A jsou tady noví. Než se nevrátí ty, co zalezli dolů. Tady dole jsme samý autoškoly, koukám. Takže vedle. Milion nepřátel, já se dokážu trefit přesně mezi všechny. Radši jsem ho zabil ručně. Sakra, tam střílím do toho auta pod tím. Ježiš. To jsem měl hodit tancování, sakra. Tak ho hodím teď. Tyhle ty kulatý roboti by asi neumřeli. Umřelo by všechno, abych to přežil, no a tohle by mi ještě dala životnost, jo. No, dala by mi nohy. No. Tak tohle by mi dala životnost, no to je chlápek nějaký. Au. Au. Ty parchante modrý, pojď sem. No ještě mě zabije. No všichni mě zabijejí předtím, než je zabiju. Ne, už jsem se... Je, opice. Jsme se skoro po smrti. A teď už je konec, ne? Tak tady asi něco bude ještě. Ajajaj, jaký velký nepřítel. Já radši hodím tohle. A boss netancuje. Nějaký písty nad ním tancujou. Co je, jestli nějak zasek? Mně to teda nevadí. A už řvu a nic se mi nestalo. Tak tohle bolelo. Jau. To bylo rychlý. To mám i po smrti tady ten obleček. U těch bosů mi nejvíc vadí, že oni jezdějí a já jim nestíhám drhat. Nakrmím. A druhej. Ale on někam odjel. Takže na mě asi někdo běží. Byli kámoši, asi. Co jsem to tam četl? Nějaký hřbitov, ale tohle jako hřbitov nevypadá. Ta ruka ze země už vypadá jako hřbitov. No je to. Tohle to radši sejmu nějak na dálku. Teda předpokládám, že tady čas jako normální není, ale když budu dlouho čekat, tak se něco zjeví a zabije mě to. Jsem chtěl šikmo. Šikmo. Takhle. Co je? Jsou nějaký zkameněný. Aha, teprve teď? Oni jsou úplně měkký, já se jich tady bojím. Oni stačí snad dvě rány, aby bylo po nich. To i tenhle je tvrdší. Je. Yeah. Mám rád tyhle ty jezdiče. No málo. Mě zabije určitě. Ten obyčejný nepřítel. Radši to hodím, tady je to nějaký divný. I když tyhle ty házeči granátů jsou docela takový bezpečný. Opak nebezpečných. No, dobře. Jo, to je tenhle zlej. Vysavač, no, ten je hodně zlej. Ježiš, on je tady znova. Mám půlku životnosti. Na sakra. Je převysavačováno. No, zvlácem ho jakž takž. Taky občas chcípnete. No a co s váma? Jsi nějak zbláznil, ne, tamhle ten nahoře. No, pojď hezky dolů. Je nespravedlivý, oni mají střely přes celý obraz, já musím až k ním. Co to tam bylo? Ježíš, to je zase tenhle na tom fichtlu. Ježíš, hodím radši obranu tohle, ne? Tři vysavače najednou. Doufám, že chcípnou. No. Co ten fichtlista? Kam jede? To bude nějaký hlavní boss asi. Ale zase ta pneumatika.
Au. Přímo po mně jede. Kdyby jezdil tak aspoň tak trošku náhodně. Já jsem si to s ním chtěl vyřídit. Ne, já jsem to tak nemyslel. Dobře, hodím obranu radši. On tancuje i v tom kole. To je blbec. Co to je? Co to je? To je ten pilář. To se taky bojím. Tak, vyhozený nohy zbytečně sice, ale aspoň žiju. No konečně jsem v tom hřbitově. Tam se něco hejblo na tom hrobě. To se mi to zdálo. Ježišimere, co se tady děje? Ten červený je nějaký blázen. No to je peklo. A přitom to nevypadá, že by to bylo... Já to radši hodím. Že by to bylo tak složitý. A v kombinaci s tím, jak chodím pomalu a ještě se tady zasekávám o hroby a oni střílejí všude. Musím na to nějak takticky postupně. Nejdřív tyhle ty vyvraždím, potom můžu začít vraždit další. No, pojď si. Tak. Tenhle je aspoň čestnej, jo, že jde ke mně. Zabiju nablízko. Nějaký rychlý výpad, to jsem nečekal. Zabiju, oni blíjou. Po půl hodině začnou blít. Ale už mě ale otravuje ten dole. Stačilo. Tak, kdybych to udělal rovnou, tak... Byl klid. Tak tohle, já mám nula. No, tak mě popravil červený. Radši hodím. Tyhle ty zombíci jsou hrozně výdržný, hlavně se znova zroděj. Nahromadě všechny, tak. Modrý je blbej, neumí si dojít do správného úhlu, tenhle už jo. Když aspoň chvíli, když ho praštím, tak ať stojí a neví, co se děje. Roboti, kterých už se nebojím. Pomalu. V klidu všechny zabiju. Tak, robota probudím, zabiju ho. Nějaký tvrdší byl, se mi zdálo. Jak to, že se probudili? No počkej, já nemusím asi ani zabíjet, že jo? Jak to, že tenhle jde po mně? Teď tam ty šli do zdi a zabili se vozeď. To, že tenhle ne? Jsou nějaký dva druhy nebo co? Červený nemám rád, sakra. Jasně, tak mi tam dají víc. Já jdu pryč, já tady nebudu. Tohle si vemu. A jdeme tancovat. A opice z toho vypadla. Pojď sem. Tři nohy tam vidím. A další tři nohy. Aha, já myslím, že to bude robot. A sakra, tohle bude robot. Co to je? Duchy to po mně střílí. To se taktika. Míň škod nadělá, když budu stát a střílet. Prostřední potřebuji zničit. To zničený, takže teď bych tady mohl být nějak trošku v bezpečí možná. Asi ne, radši hodím obranu. Duchové tancujou. Co ten šéf, ten netancuje. Zbombarduju. Tak, chcíplo to. Tak a teďka už zbývá jenom ten spodní. Co to je? Nově barevný ten duch? Jo, takže tohle už by mělo být jednoduchý.
Tohle se mi na těch bosech líbí, když jdou nějak zničit třeba na půl a pak už úplně z bezpečí sejmu ten zbytek. Musím ještě jako hodit něco účinnějšího. Tak. Odjel? Co já? Já nic, co tady zůstanu. Ďábelská pevnost. Pavouk, dělo. Ale i to je začátek. Jsem tam, kde jsem začínal, ne? První level. Tady už jsem byl. Au. To bylo rychlý. Tyhle blbý roboti. Tohle není začátek s těmahle vysavačima. Tady bych neměl stát. Jo, já když to trefím, tak ono to zalejzá, tak to je dobrý. Tak, máme tanec. Tady jsou nějaký noví roboti. Radši do toho nepolezu. A zkusím tady někdy sejmout. Tak teď už ne, teď už je to jedno, teď už je jich tady moc. Je tamhle ten dole tancuje jediný. A všechno to chcíplo, to je dobrý. Já to nechtěl jít dál. Jsem to tady tak zlikvidoval a tohle nemám rád. To je nějaký menší. Teď už je tady i větší. Když se jim tady to mládě. Tím naštvu toho velkýho určitě. Jau. Tak zatancujem si rovnou na úvod. On tancuje tím, že do mě mlátí. To není moc dobrý. Co kdybych tě tady nechal a šel pryč? Úplně nevím, jak na tebe. Tak třeba takhle. Jo, ještě šutry. Tak když ani roboti vám nevycházejí, tak šutry vezmete na mě. Dozad. Jsou srabové, ježišimaria. No, vy jenom běžíte. Když nesvítíte, ten už svítí. Jau, to je hrozně úzká ulička, na to bych tady prošel. Co? On ulít i s tím šutrem nad hlavou. A neztratil ho. Tak vyčištěno. Co vy? No, vy jste nesvítící, takže samodestrukční. Kolař. Na to nevím jak, sakra, on mě asi tady přejde, já nechci plejtvat zbytečně. A je, tak teď musím plejtvat. A toho horního to nezabije. No, to nezabije ani toho dolního. Dej mi další, tak, a ještě jednou. Teď už je to musí zabít, ne? No, aspoň jednou, hele, třetí nohy, ale ty už plejtvat nebudu, ten už je načatej, tak. Ještě mi to ubralo. A výtah, že by? No jo. Ne, já myslel, že budu bojovat během jízdy. Já nemohl, ono to jede dál, já jsem chtěl jít na ten chodníček, sakra. Au, to bylo rychlý. Ale je vás tady moc. 7 nepřátel. Sice měkký nepřátelé. Teďka je budu muset vyřídit ručně. Tyhle aspoň nestřílej, tak to je. No, sice mě napíchne, ale aspoň nestřílí. No. To bude něco horšího. Roboti. Laserový roboti. No ale nic mi neudělali ani. Doufám, že mi tam nedají pak vysavače. Tak tyhle byly lehký. Přijdou vysavačové, to je mi jasný. Cirkulárkovič. No, tak ta poslední mě nemusela zaříznout, ne. Prčínce, jsem si říkal, bude střílet, tak ho obejdu. A je to tady. A stejně jsem ho nestihl obejít, i když jsem věděl, že bude střílet.
Ty tady asi budou všechny nepřátelé, co jsem zažil, a asi závěrečný boss. Opice! Ne, tohle ne, tohle žabáka nemám rád. Jsem ho trefil zatím jednou. Malí žabáci. Malí žabáci jsou v pohodě, pokud mě nepřejíždějí. A tady umřu. Já zkusím používat tady ty velký nabíjecí. Ono to vypadá, že jsou mnohem silnější než ty normální. Au. Pane Hunter, ještě si to přeskočí, když už konečně se mi povede vystřelit správným směrem. Jak to, že ještě žiješ, sakra? Není normální. Dobře, musím to hodit, už mám nula. Celý život mi sebral. No, aspoň, že konečně zhebnul. Puste mě tam, nebo kam mám jít. Ještě to jede někam. Teď tudy půjdu. Tady jsou šipky. No, tady jsou hodný roboti na místě, ty se mi líbějí, ty se tady nechají jenom takhle zabít. Tamhle něco kouká. Ty se nenechají zabít, sakra. Teď? No. Au. Proboha, radši to rychle hodím, než bude po mně. Já bych třeba tamhle vylez na ten žebřík, tam se schoval, ale to nepůjde. Takže to musím vraždit. Do všech směrů to lítá, to je strašný. Já ho netrefím. On to střílí do všech směrů a já to netrefím nikam. Au. Ten jeho oheň je takový divně cukatý, já to radši zkusím takhle normálně. Protože tady s tím držením je to au, komplikovaný. Jo, to mě zajede. To vypadá jednoduše, proč mi to nejde? Pokraj smrti, tak jsem ještě hodil tanec. Jeho to vůbec nezajímá. Protože jsem to hodil, když byl zavřený, no. Sakra. Počkej, tak já to hodím, když bude otevřený. Teď. Taky ho to nezajímá. On je v té kabině, tam to vůbec neslyší. Ale sejmuhlo. No to. Teďka vyleze, ne? On zhebnul. Změnil v raketu ještě ke všemu. Sídlo v nějaký tý... skále. A to je asi konec. Všechny sejmu. Pan Velký. Pan Velký zlo, jo, nebo co? Byl... nevím co, ale destrukce jeho skázonostní zbraně jsem proved. Moc rychlý titulky na mě. Bla, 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 bla. Zachránil jsem děti, jsou rádi. No, takže to je celý. Jo, tak na téhle hře mě nejvíc překvapilo to, co za nepřátelé se tam objevuje. Opravdu mi to připomnělo Želvy Ninja třeba. Protože tam jsou takový ty všelijaký mechanický roboti a všechno možný. A tady taky a úplně super, úplně originální. To je podle mě úplně škoda, že v tomhle světě nevzniklo nějak jako víc her, nějakých mlátiček a podobně. To je podle mě úplně stejně na té úrovni těch Želv Ninja. To ovládání toho
Michaela je teda horší podle mě, protože on je hrozně pomalej, takže i když já vidím, že tamhle ty nepřátelé hrozně rychle běhají, když on někam... Vidím, že ten nepřítel někam poběží, se tam rozběhne, tam zastaví a bude střílet. Tak já už to vidím a chci proti tomu někam utíct. Ale jsou případy, kdy to prostě stejně nestihnu nikdy. I když už to všechno vím. A nebo ten nějaký boss, který jezdí za mnou, že já před ním potřebuju utíkat. A já prostě utíkám a on je rychlejší, takže já to nestihnu. Tak já nevím, jestli tady ještě nějakým tlačítkem třeba běhá, ale to mi přišlo, že ne, protože já se ještě teda radši podívám. Že tady podívám tlačítko 1, 2, 3. No tady je i třetí tlačítko. Tak já nevím, ať jsem to třetí zkoušel. Já to ještě zkusím. Co dělá třetí tlačítko? Tohle vrátím. Tohle tancuju. A třetím tlačítkem. Ještě jednou se podívám, jestli ho mám nastavený. Mám mezerník, no. Na třetí tlačítko nic. Třeba, že bych rychle běhal. Bylo by to sice přes ruku, ale... Aspoň bych mohl. Ne, to prostě nic nedělá. Tak nevím, co má dělat třetí tlačítko. Nebo jestli je tam prostě jenom... Jen tak. A nic. No. No takže to, že se pohybuju hrozně pomalu, mi přijde jako nevýhoda. A potom zajímavý je to, že když držím tu nabíjecí zbraň, takže ona jako jde s tím nabíjením dokola, že ona se nabíjí víc. A když už je nejvíc a já ji nepoužiju, tak zase málo a zase víc. Takže to docela komplikuje tohleto, protože jinak bych tam chodil furt splně nabitou touhletou zbraní, že jo. No furt ne, protože vždycky bych na to neměl čas, ale bylo by to o to jednodušší. Ale je to zase zajímavý. Ale ještě zajímavější na tom je, že když držím tuhle nabitou zbraní, tak on tam chodí pospátku. A to mi úplně mě to zmate. Takže občas jsem vystřelil na opačnou stranu, tam kam jsem šel jako na obrázku, i když na šipkách jsem šel v obrácení. Než kam jsem chtěl vlastně vůbec střelit. Ale to neříkám jako, že je špatně, to spíš se mi líbí na tom, že to toho hráči takhle zblbne. A asi bych to hrál dílek, to úplně naučím, že to bude úplně v pohodě, jenom je to taková zajímavost, že i když vím, že jdu třeba nahoru, ale ta postava vlastně jde taky nahoru, ale pospátku, tak najednou za chvíli si myslím, že vlastně i když jdu někam, tak vystřelí to jinam, ale ono to vystřelí tam, kam jdu. Že to je zajímavý. No, muziku jsem si tady moc neužil, protože to mám potichu, takže to vůbec neslyším. Předpokládám, že když tam v titulcích ještě bylo napsáno, že tam byla použitá v různých levelech různá muzika, takže bude na motivy toho těch písniček samozřejmě. Takže určitě dobrý. No a jinak teda jako opravdu... Mně to skoro přijde, jako že by to byla úplně jiná hra. Že někdo vymyslel tady ty nepřátelé, tady ten lítající, to přece s Jacksonem nemá nic společného, že jo? Na takovým vehiklu. A pak si řekli, jo, dáme to dohromady tady s Michaelem Jacksonem. Bo jinak si to nedokážu vysvětlit, že by někdo prostě takhle přišel a úplně z ničeho vymyslel takovýhle roboty a všechno. Takže to mi na tom přijde úplně nejzajímavější. No takže asi tak. Takže za mě... Dobrá hra, sice akorát to pomalý ovládání, no to je škoda, no. A určitě to jde pro dva najednou, ještě zkusím. Ještě tam pro dva. No to jde pro tři dokonce, jo, cože? Ono to jde pro tři. Tak tři ovládače tady už nemám teda. Ne, to nechci. Chtěl, no. Červený hodil v obranu. Tak to je mazec úplně totální. Pro tři najednou, ještě ke všemu. No, tak. To jsem nečekal. Co tam blbnou, jakože dlouho nehrajou, tak si tancujou jen tak, jo. Tak to musí být masakr úplnej, teda to nemůže být nic vidět ani. Za to oni mají stejný útok. Já to tady nevyzkouším. Jo, červený útok. Já mám modrej, tam ten nevím, jaký mám. Ale mohli bychom to zkusit.
Třetí tlačítko, pravý kontrol, jo. To je tady nastavený, tak pravý kontrol. Jo, tohle bude asi ten čas. A to má fialový útočení. No, takže když tam dlouho čekám, tak přijdou tady ty nepřátelé a začnou tam opruzovat. Trošku mi tam taky dělal problém ten izometrický pohled, že oni vlastně, jak jsou ty postavy vysoký a teďka on vystřelí tu střelu. I když je tam, tam ten stín, ten tomu teda dost pomáhá, protože kdyby tam jednou jsem hrál nějakou hru, kde to bylo podobný, ale ten stín tam nebyl u těch postav ani u těch střel a to se vůbec nedalo tomu vyhnout, protože člověk nevěděl, kde to vlastně letí. Takhle když to má ten stín, tak se to dá odhadnout aspoň. Ale přesto je to takový, jako už těžce se tam vyhejbat, aspoň takhle, když to hraju na poprvý. Samozřejmě čím víckrát bych to hrál, tím mám lepší odhad potom. Tam vraždějí pomalu. No, ale za mě teda škoda, no. Je tam trošku nespravedlivý to, že... Teda škoda, jsem chtěl říct, jako, že toho nevzniklo víc. Je nespravedlivý to, že, ten, že já mám vlastně jenom takový nějaký plamínek na kousek a když chci střelit trošku dál a pořád ne přes celou obrazovku, tak musím držet a ještě včas to pustit. Ale oni, i ty nejmenší prdové, mají zkrátka pistole, který střílejí přes celý obraz. Taková nespravedlnost. A ještě jak jsem pomalej, tak já jdu teda k němu. Vím, že střílí, vím, že bude střílet. A i tak se tomu nevyhnu. Protože on se prostě, nebo ho praštím a čekal bych, že on bude chvíli ochromenej a až teprve potom začne střílet. Ale tady se běžně stávalo to, že ho praštím, on dopadne a hnedka vypálí. A sejme mě. Takže ani tohohle se nedalo využít. No. 1988, jo. Jsem čekal, že by to bylo novější teda podle toho, jak to vypadá. No zvláštní, no. Dost pěkná grafika na roku 88, to teda bych neřekl. A ta je 90, aha, tak teď už to chápu. To už jo, rok 90, tam už to odpovídá. Ty dva roky. No, takže to byl Michael Jackson. Škoda, že to není to aspoň 10 dílů. A kdyby to byla mlátička, o to by to bylo ještě lepší. No, tady ten pichtlař. Prostě super design mi to přijde. Těch nepřátel. A hlavně těch robotů. Takže já to vypínám. Já to vlastně nevypínám, to byla hra na přání, no. Takže tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, a to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. A nebo si můžete taky pořídit hru na přání, kterou zahraju právě bez toho, abych ji losoval, jako to udělal tady Petu s Michaelem Jacksonem, Moonwalkerem. No a příště se uvidíme zase u nějaký další hry.